tělinami světa, vítěz věčný vládá. Nepřemožitelná Bible Páně svatá. Od svatého Boha vyšla, světem kráčí, stopou skrvavenou, ročině své značí. Peklo vykrvilo, všecka vojska svoje. V Biblii pustilo se do varného boje. Kletbou zlořečenstvím, s posměchem a hanou, pálili nám knihu samým Bohem danou. Zahořeli ohně, záleží na všech stranách. Vyznavači Bible mařeli v krutých ranách. Umírali tiše, nartech píseň čistá. Všecko vytrpěli pro Ježíše Krista. Všecko dali v oběť, v posměchu i haně, pro tu knihu věčnou, svatou Biblii Páně. Marné speky pekel, Bible v srdcích žila, proto zvítězili Bible jej síla. Před trůnem bezboží, s věčným jasem vící, její písně chválí boží mučeníci. Miliony duší, blaží, těší cíly, vede Bible Páně nebeskému cíli. O, zaštíří také duše mezi nimi, vydala se k nebi s houpy vítěznými. Ježíš v knize svaté mluví srdci tvému. Pomni, zvadne mládí, bude konec všemu. A tvůj život krátký, ve tmách navždy zhasne. Vejdeš v síto slávy, v místo čarokrásné. V Biblii najdeš světlo, jistou chlebi cestu. O, pojď s námi také, k nebeskému městu.